stojí za to vstát brzy ráno. Protože v prosinci můžete s mistry Spin Jitsu cvičit dvakrát denně. Každý všední den navíc můžete vidět dvojitý díl seriálu Střední škola Blue Water a o víkendu dvojitý díl seriálu Hot Wheels Bojová pětka. Vaši oblíbení hrdinové každé ráno na Megamaxu. Vylezte z postele a vstupte do světa superhrdinů.